Tak. To stačí asi. Už tam bubí, ne? No. Už tam bubí. Všechno je tam, hele, dejte, když tak zakrání. No, Aneska je tady. Topí. No. Aneska, Štětko. Ale dobré je. Ty nechceš jíst? No já půjdu za chvilku a nemůžem všichni ukáž. Jedna, dva, tři. To bylo dobré, Maťo. No a je to. To je co nemůže.